slyšet? Slyšíte mě? Asi ne. Halo, halo? Jo, on off. 1, 2, 3. Dobré poledne, dobré odpoledne. Moje jméno je Martin Portele a jsem ze společnosti Hewlett Packard. Dnes tady měl stát můj kolega, takže mě trošku zaskočil tím, že tady stojím dneska já, ale on doslova nebyl připravený na změny dnešního dne a nebyl připravený na jeho technologie, nebyla připravená dostatečně na cloud. On se rozhodl, že si zkrátí cestu místa, byl jsem sem autem po silnici z Ostravy, tak se rozhodl, že poletí, protože si dělá letecký kurz a potřebuje nalítat nějaký hodiny a řekl, že si zkrátí ze 4,5 hodin na hodinu a půl tu cestu. Jenomže si vzal letadílko to nejlevnější, který nezvládlo mlhu nad mlžný oblak nad Vysočinou a musel to otočit. To znamená, já jsem se zhruba před hodinou dozvěděl o to, že bych tady měl prezentovat, tak doufám, že ke mně dneska budete schovývaví, protože jsem před chvílí teprve dostal jeho prezentaci. Ale vzhledem k tomu, že se chceme podívat hodně do budoucna, co vůbec bude v IT za nějakou dobu, tak případný technický detaily mi budete házet na hlavu až za 5 let a to Bůh ví, kde se budu nacházet já zrovna. Takže abych začal. Pojďme se podívat na revoluční změny, které se chystají v IT. Nejdřív se podíváme do vzdálené budoucnosti a pak to trošku uzemníme, přistaneme a podíváme se na to, co je k dispozici dneska, protože zhruba před 2 týdny vyšla nová generace HPčkových serverů. Ale ProLiant X86 českový servery není jediná věc, který HPčko připravuje. Ty technologie už řadu let dost velkým způsobem mění svět. To všichni víme, všichni držíte mobilní telefony, tablety, počítače a bez toho by ten biznis nešel dělat. Já když se vzpomenu na to, co bych dělal, kdyby jsme byli v 90. letech, tak dneska kolik e-mailů vyřídíme, pošleme si, kdyby jsme volali jeden druhýmu bez mobilních telefonů a ten druhý zrovna neseděl u té pevné linky, tak bychom toho asi moc dneska už neudělali. Ale než začnu, pojďme se podívat na to, jak předtím, než se podíváme do budoucnosti, než chcete věštit budoucnost, je docela zajímavý se podívat zpátky. To znamená, pojďme se podívat, jak to bylo před 5 lety. V roce 2009 s počítačema nebo se serverama. A jak je to dneska? Dneska, když se podíváte na server, který můžete koupit, tak kolik jader může mít ten procesor? 8. Jeden procesor fyzických jader. Je to 18. Teďkon z poslední generací normální E5-ky mají 18 jader maximum. Fyzický. 36 fyzických jader plus hyperthreading. Je to opravdu hodně. Kolik to bylo před těmi 5 lety? 5 lety. Teď jsem koukal do spec sheetu. 4, ale už byly 6 jádra. Takže, ale ty byly teda dost drahý. No. Ono to 18 jádro taky není úplně nejlevnější dneska. Co paměť operační? Kolik je dneska maximum, co si můžete koupit za dým? Do serveru. Je to 64, dimy už jsou i 64 gigové. Jeden jediný dim, to znamená něco takového je už na trhu. Vysí mikrofon. Děkuji. Tak doufám, že mě slyší už i přátelé na telefonu nebo na internetu. Jak to bylo před 5 lety? Co byl největší dym v té době? Byly nějaký ProLianty G6, jestli si vzpomínáte. Byly 16. To znamená nějaký 4násobný nárůst. Co sítě dneska? Co je úplně běžný? Jakoby? Pokud chcete virtualizovat 10 gigabit, není to tak drahá záležitost. Takže lanka běží na 10 gigabitu. Jak tomu bylo před těma 5 lety? Gigabit, jednoznačně. Takže tady je dokonce 10násobný nárůst. Když bychom se podívali na disky, na výkony disku, tak tam nastává revoluce a i o tom bude to dnešní povídání, tady to první. A IOPSy jednoho disku
Před těma 5 lety byly kolem 200 maximum, jsme vyždímali z jednoho jediného disku, protože to bylo všechno točivý média. Dneska už jsou SSDčka, který bez problému dají 40, 50 tisíc IOPSů. To znamená, tady je ten nárůst o několik řádů. No a říkal jsem, že se podíváme do budoucna, takže jak to bude v roce 2019? Dovedete si to někdo představit? Ono do té doby, tady kdybychom si udělali víc 5letých cyklů, tak zjistíte, že od nějakého roku 90, kdy vlastně začala X86, takže to roste nějakým způsobem lineárně, nebo ono se říká exponenciálně, ale tyhle čísla v podstatě nejsou tam nějaký revoluční skoky, až na to, co se odehrálo teď v té diskové storage. Co bude v roce 2019, já vůbec netuším. Já vám řeknu, co HPčko chystá a bude to dřív, bude to už kolem roku 2017 nějakým způsobem dostupný na trhu. Nedovedu si vůbec představit cenu, vy asi taky náš uvidíte, co všechno to bude umět. Když se podíváme na to, jakým způsobem roste počet zařízení, je to exponenciála a díky mobilnímu světu to roste čím dál víc. Všichni to víme. Každých, já teď přesně nevím ty čísla, myslím, že 400 mobilních zařízení vygeneruje jeden server, to znamená někde v serverovně, aby to dokázalo hospodařit. To znamená, už to není pouze o těch datech a o počítačích, ale je to i o tom, že do internetu připojeme i další zařízení, jako jsou kamery, které generují neuvěřitelné množství dat a různý senzory, ať už pro správu strojů, ale i pro kontrolu třeba zdraví lidí. Díky tomu i ty nárůsty dat rostou dost velkým, dost rychle. Takže my se bavíme čím dál víc, potřebujeme se učit nový a nový čísílka, protože když jsme se kdysi bavili v megabitech, gigabitech, tak dneska není problém se bavit o nějakých petabajtech a v dohledné době exabajtech. Když jsem se bavil teď s panem Grillem, tak on říkal, že serverovně aktivních dat mají 2 až 2,5 petabajtů. To znamená, že když se podíváte teď na tu revoluci, ona není pouze, nebude pouze, co se výkonu těch disků týče. Už nabízíte docela výkonný servery s SSDčkama, tak tam je to určitě znát, ale bude to i v těch kapacitách. Právě díky tomu, že je potřeba uložit čím dál víc věcí díky tomu mobilnímu boomu. Pojďme se podívat teda, co bude v roce 2020. Už se budeme bavit o jotabajtech. Dneska, když se kouknu zpátky, exabajty není problém. NSA má datový centrum, kde je několik exabajtů, jo, aby mohlo analyzovat ty naše telefonní hovory a e-maily a potom nás za to honit. A když to někdo vypovídá, tak se o tom pak baví celý svět, když to někdo prokecne. Jak to bude ještě dál? Brontobyte, naprosto neuvěřitelné číslo, za 10 let není problém se bavit v těchto těch číslech. To znamená, ta budoucnost je opravdu nadupaná. Nevím, jak to budou zvládat ještě naše mozky s tím, co budeme mít v serverovně. A uvidíte, že to bude opravdu zajímavý. Kdybyste dneska chtěli vidět jeden jotabyte a poskládali ho na v podstatě nejmenší médiu, microSDčko 64 gigabitový, tyhle ty malinkatý SDčka poskládali na sebe a chtěli byste ten jontabyte vidět, tak by vypadal asi jako Cheopsova pyramida, byl by takhle obrovský. 2,5 milionu metrů krychlových. A teď jak to dostaneme do serverovny, takovouhle obludu obrovskou. Tady bude jedna uhluboký. Pojďme se podívat vůbec na to, proč jakoby něco takového roste. Když se podíváte třeba jenom na letecký průmysl, tak letadlo za jeden let vytvoří 240 terabajtů dat. Proč to dělá? Jenom aby ušetřilo 1% paliva na té cestě. Protože ta letecká společnost díky tomu ušetří neuvěřitelné množství peněz. Nějakých 30 miliard tady píšou v 15 letech. 30 miliard dolarů, docela pěkný číslo. 2 miliardy za rok, proč ne? Ale samozřejmě díky tomu, kolik se toho nazbírá, je problém se škálovatelností a už nestačí ten růst. Já kdybych se podíval tady na ty spíš než IOPSy u těch disků, na tu kapacitu, tak tady byly 2-terový disky, dneska se dají koupit 6-terový. To znamená, jestli to roste jednou za 5 let o trojnásobek, to jako není zas tak moc, aby to dokázalo běžet s tou exponenciálou, kterou jste viděli před chvilkou.
To znamená, potřebujeme nějakou revoluci. Ta revoluce se nazývá HP Memory Store. Memory Store je unikátní technologie, která se vyvíjí v HP Labs, která umožní ukládat data úplně jinak, než tomu bylo do dneška. Nedávno ještě byly magnetické média, které dokázaly uložit nuly a jedničky, pak to přešlo k flashím. Flashe taky dokáží uložit ty nuly a jedničky mnohem efektivnějším způsobem, ale furt jsou to nuly a jedničky. To znamená, díky tomu potřebujete na zápis jednoho slova spoustu čísílek, abyste to pak dokázali zpětně rozluštit. Když se podíváte, jak funguje Memory Store, tak on v podstatě je to síť spojů, teď nevím přesně, oxytitaničitý, kde šířka toho jednoho vlákna je 150 atomů, to znamená, je to opravdu malinkatý. A teď tím, jak vy ten jeden bod v té síti nabijete, tak podle toho, kolik mu dáte elektrické energie, tak tam vznikne nějaký náboj. A ten bod je schopný si zapamatovat, kolik toho náboje tam je. To znamená, není to pouze o tom, je tam náboj, není tam náboj, ale kolik ho tam je. To znamená, když si to představíte jako nějaký zařízení, třeba LIS, tak podle toho, jak dlouho ho stlačujete, tak on dojede třeba sem a bude to pětka. Nebo dojede sem a bude to jednička. A tímhle s tím způsobem se dokáže ukládat třeba v desítkový soustavě. Já přesně nevím, jak to bude fungovat, nejsem vývojář. Ono spousta z toho je ještě opředeno tajemstvím, ale něco takovýhleho se chystá a bude to revoluční. Díky tomu, že máte ohromně malý zařízení, který dokáže uložit spoustu dat, tak už nepotřebujete v podstatě mít někde nějaký disky, ke kterým přistupují servery, na kterých běží vaše aplikace. Vy můžete rovnou, protože co je nejfantastičtější na této sí technologie, že je rychlá, dokáže dostat spoustu dat, ale ty data po vypnutí té elektrické energie zůstanou. Takže se to chová jako disk v podstatě, naproti tomu, jak se chová operační paměť, kterou když vypnete, tak o ty data přijdete. Díky tomu, že je to non-volatilní, tak vy vlastně, a je to tak malý, tak vy tohle ten memory store můžete připíchnout přímo do procesoru, kde máte nějaký jádra, extrémně rychlou cache a tohle je taky extrémně rychlý v řádech, jako ještě je to rychlejší než dnešní DDR, to znamená, ale je to v podstatě paměť, která je trvalá, to znamená, tohle bude opravdu revoluční záležitost. A vy rovnou tomu procesoru dáte i nějaký síťový kontrolér a byste mohli škálovat nějakým způsobem. No a pak takový počítač nebo server může vypadat nějakým takovýmhle způsobem. Budete mít síť, která už nebude asi stačit úplně metalická, budou tam optické spoje, fotony, které zajistí komunikaci mezi těmi jednotlivými jádry nebo procesory nebo spíš servery jako takový, protože tohle už by neutáhla metalická síť. Když něco takovýhle nacpete do reku, může to vypadat zhruba takhle. Já jsem si tady napsal nějaký poznámky. Ten jeden memory store by měl být zhruba takhle velký, ale tohle by měla být kostka cukru. Oni tady v restauraci nemají. Kdybyste si představili, že tady držím kostku cukru, tak to je jeden memory store. Jeden počítač obsahující paměť, který je tam, myslím, že 100 tera v kostce cukru a ještě je tam výpočetní síla, všechno. To znamená, je to úplně obrovská změna. Něco takovýhleho, když dáte do reku, tak v hustotě jednoho reku získáte takový výkon, jako má dneska nejvýkonnější superpočítač, který je, myslím, od Fujitsu K1, teďkon tady byli dneska, tak jim taky uděláme reklamu, nejsilnější superpočítač. Ale my už za pár let dokážeme to všechno, co oni mají dneska, zabírá celý datový centrum, tak dokážeme nacpat do jednoho reku a budeme mít stejný výkon při jedné setině příkonu. To znamená elektrická energie, neuvěřitelná úspora. Jo, když jsem se bavil o tom datacentru NSA, tak to spotřebuje 64 megawattů elektrické energie. Jenom samo pro sebe. Nevím, kolik tady vyrobí nedaleko Temelín megawattů. Víte to někdo? Pavlína Stýna nad Vltavou neví to, tak nevím.
No. Tak tam to je na takovou menší uhelnou elektrárnu možná. Jedno datový centrum. To znamená, ty čipy budou 3D, bude tam obrovsky rychlá cache a přímo paměť v tom, spojený optickou sítí a v jednom šasi dostanete až, tady píšou, milion jader. Já si to nedovedu představit, jo, kostku cukru ano, ale to, že by uměla takovýhle zázraky, to si představit ještě nedovedu. Přeskáčeme, ať se dostaneme rychlejc. Směrem k obědu, abych vás tady moc dlouho nezdržoval, řek vám něco i o té realitě dneska. K čemu něco takového je dobrý? Proč to potřebujeme? Já si myslím, že to nepotřebuju, ale jako osoba, ale společnosti to dokážou využít. Ten výpočetní potenciál. Ukážem si na příkladu, jak. Tady jsou napsané 4 věci a máme přijít na to, co mají společné. Já když jsem to viděl, jsem říkal kolegova prezentace, tohle byl první slide, myslím, tak jsem si řekl, no tak jak na to teď mám přijít, když on mi nebude brát telefon. Nepřišel jsem na to, naštěstí jsem se mu dovolal. Tipnete si někdo, co to má společného? Maminka. Prosím? Maminka. Vy jste byl na nějaký prezentaci kolegy, tak ano, super. Bohužel nemám žádnou cenu, ale stejně by to neplatilo, protože jste to už slyšel. Tak, tohle jsou 4 věci, které kupují těhotné ženy zhruba ve 4. měsíci nebo 5. přesně nevím, když tak mě opravte, jestli jste byl na kolegové prezentaci. Mně to přijde zajímavý, ale na to přišli díky, jo, to bych si měl, na to přišli díky výzkumu jedna americká společnost, která má supermarkety, kde se dá koupit naprosto všechno a díky nějakému data miningu, díky analýze dat, kdy prostě máte kartičku Billy nebo Delvity, nebo já nevím přesně, jak to funguje, žádnou z takových kartiček nemám, tak oni si dokážou udělat analýzu toho, co nakupujete a v podstatě předpovědět to, co se děje, nebo to, co se stane, že se narodí nějaké dítě. A cílit reklamu a proměnit tyhle informace, které vytěžili z dat, který o vás mají, v peníze. To znamená, oni to udělají tak, že vám začnou posílat reklamy, abyste si koupili pro děťátko třeba postýlku nebo plenky ještě předtím, než se narodí. Jo, to znamená, ví o vás úplně všechno. Proto někteří lidé, například já, se snažím jako už nic nenakupovat přímo kartou a radši si vyberu ty peníze, aby o mě nic nevěděli, za co je utrácím, protože to nechci. Ale takhle to dneska funguje. A proto jsou potřeba obrovský úložiště a obrovský výkonný počítače, který dělají takovýhle analýzy. Je to v podstatě reality mining. Já nevím, jestli jste viděli Minority Report, kde leželi 3 vědmy, v podstatě mi to přišlo spíš jak biologický počítače a věštili budoucnost, kdo koho zabije a zavřeli ho ještě předtím, než něco takového udělal, tak něco takového se možná chystá za pár let. Uvidíme. První seriózní koncept věštění budoucnosti. Zrovna na tom příkladu těhotenství to bylo docela zajímavě ukázané. Tak. Já nevím přesně, kolik mám času, abych vás nezdržoval moc od oběda. Dohnal jsem pauzu, 12.30, a mám ještě půl hodinou prezentaci, super. Máte někdo nějaký dotazy k budoucnosti HP? Já pravděpodobně nebudu stejně znát odpověď, ale můžu se snažit pozjistit. No vzhledem k tomu, že to spotřebuje setinu elektrické energie při stejném výkonu a mnohem menším tom, tak možná, že ten olejový projekt ani nebude muset pokračovat. Na vytápění kanceláří by to bylo zajímavý určitě. Uvidíme. Mně to přijde jako science fiction, já tomu nevěřím pořád. Jo? Až něco takového uvidím, tak uvidíme. Ale je to každopádně hodně zajímavý. Takže co... Když jsme se pobavili o té budoucnosti, jak dneska jsme v tom roce 2014, můžete se podívat, co vám nabídneme dneska a v podstatě o tom budu hovořit teďkon. 14 dní je na trhu nová generace prolajentích serverů HPčkových, klasických x86, která vychází z nového Intelího chipsetu a v podstatě navazuje na ten, když kolega tam měl
popsaný, jak G9 je revoluční, tak je to těžký zopakovat. Já jsem to z toho radši umazal po tom, co jsem řekl teďkon. Tak G9 je spíš pro mě, když budu upřímný, evoluční vývoj klasických x86, kdy se zvyšuje výkon, kapacita a tak dále, a výrobci jednotliví, jako je Hewlett Packard, tomu přidávají v podstatě management zprávu a snaží se vám zjednodušit život, abyste s těmi systémy měli co nejjednodušší život, co nejméně práce, aby v podstatě oni se starali o sebe třeba například úplně sami. Co přináší ta G9? Je to samozřejmě vyšší výkon, extrémně rychlý data, tam probíhá revoluce už dnes, a samozřejmě nějakou konvergovanou a proaktivní zprávu. Pojďme se podívat na tyhle ty jednotlivé body a vysvětlit si, co za těmito marketingovými pojmy nebo výkřiky opravdu myslíme. To znamená, vysoký výpočetní výkon, díky tomu, že vyšel nový Intel procesor s novým chipsetem, máme víc jader, větší frekvence, víc rychlejší komunikace mezi procesory a tak dál. To se děje zhruba každý rok a půl, to znamená, není to nějakým velkým překvapením. Výkon oproti předchozí generaci je zhruba o třetinu vyšší. To znamená, můžete dostat za stejný peníze o třetinu vyšší výkon, anebo zvolit stejně vysoký výkon za mnohem méně peněz, než tomu bylo doposud. Pak jsou to samozřejmě, ten procesor by sám o sobě neuměl nic, kdyby si neuměl šáhnout rychle pro nějaký data, se kterýma pracuje, takže i paměti se změnily. Ty DDR4, myslím, že tady o tom něco je. DDR4 mají spoustu nových vlastností. Ta rychlost dneska není 3200 MHz, je to asi 2166, nevím, ale DDR4 jsou na to 2400? Já si nejsem jistý, abych se přiznal, omlouvám se. Kapacita DDR4 bude až 128 giga, dneska to samozřejmě není, ale dneska jsou 32, 64, ale myslím si, že i tak je to dostatečný. Napětí se snížilo, to znamená, dostanete vyšší výkon za menší peníze za elektřinu a je tam lepší ochrana a detekce chyb. Mám takový pocit, že to dokáže odstranit až bytové chyby, ne bitové, ale 8 bitů v řadě 1 byte, což v minulosti způsobilo blue screen nebo jiný crash serveru. A co HPčko nabízí navíc, protože DDR4 je samozřejmě standard, tak my nabízíme technologii HP Smart Memory, která dělá to, že my si v podstatě vybíráme ty nejlepší výrobce, testujeme to a v podstatě garantujeme možnost přetaktování těch pamětí, když to nazvu laicky nebo tímto způsobem, tak a zastavíme to, že čím víc dymu dáte, normálně, jak to vychází z Intelí specifikace, tím na menší frekvenci běží, protože ten chipset, ten procesor to nedokáže utáhnout tak rychle, když je tam toho tolik. My díky tomu, že ty paměti máme kvalitnější, tak i když tam osadíte všemi paměťovými moduly, ty kanály, tak v podstatě vám ta frekvence neklesne a běží to furt na té plné rychlosti. Další z těch bodů jsou extrémně rychlý data. Tady nastalo další změny, ať už jsou to PCI expressová storage, to znamená disky připojené přímo na PCI sběrnici, anebo IO akcelerátory, prostě karty typu Fusion IO, který dneska koupil SanDisk, takže už to budou SanDisk produkty. My je rebrandujeme, nazýváme IO akcelerátory. Nový řadiče, Smart Array, větší cache, větší rychlost, víc disků k tomu připojíte. Storage expandery, díky tomuhle z tomu dokážeme do jednoho towerového serveru dostat až 48 disků interních, hotplugových, což je dost velký číslo oproti minulosti. A non-volatile DIMMy. Víte někdo, co je tohle z toho? Kromě teda kolegy, který už byl na podobné prezentaci pravděpodobně. Jsou to v podstatě DIMMy, který nemají problém s tím, se ztrátou paměti. Když vypnete server nebo ho odstavíte od elektrické energie, tak tam zůstane zachovaný ty informace.
Jak to funguje? Já to tady nemám nakreslený, ale nakreslím vám to. V podstatě máte úplně stejný DIM, jako jste měli předtím. Vypadá to stejně. Tady je nějaký registr, přes který se k tomu DIMu přistupuje. A normálně tady jsou ty jednotlivé čipy té paměti. Ale ten NVDIM vypadá tak, že tady jsou ty klasické čipy a tady se dá flashová storage, která má stejnou kapacitu jako tohle 100. A v serveru je baterka, která udrží, tady je nějaká baterka, která udrží ten DIM při běhu pod elektrickým proudem na tu dobu, aby v případě potřeby, v případě vypnutí ty elektrické energie, tak aby se zapsaly ty klasické zapomínací čipy na tu flashovou paměť. A vy, když to zapnete, tak se to zase překopíruje zpátky a díky tomu by neměla nastat žádná korupce dat, která by v normálním případě nastala. Ty DIMy budou mít stejné kapacity v podstatě jako DIMy klasický, budou stát o pár korun víc. Já přesně nevím, o kolik, podle mě to bude 10-20% víc, to znamená, není to taková darda. Můžete díky tomuhle vytvořit velký disk, který bude extrémně rychlej na databáze, podobné věci, může to být docela zajímavá věc. Tady vidět v podstatě ta revoluce nastala s příchodem nějakých flashových pamětí. Tady jsou porovnání, jak v každé generaci to poskočí v podstatě o řád. Nebo ta první bylo o řády dva, ale ne, taky o řád. Jo, ale už se dostáváme díky těm non-volatile DIMům na miliony IOPSů. Jenom upozorňuji, že ty NVDIMy dnes ještě nejsou dostupné. Bude to, myslím, že na přelomu roku budou běžně možný něco takového zakoupit. To znamená ještě rychlejší než SSDčka, ještě rychlejší než IO akcelerátory do PCI sběrnice. Pojďme se podívat na to, co... Protože tyhle ty technologie, o kterých jsem hovořil, tak kromě toho, že je to smart memory, procesory jsou stejný napříč více výrobci. A to, co nás odlišuje, je ten management, správa a taky to, jak se staráme o naše systémy, když jsou u zákazníků. Jedna z ILO, pravděpodobně pokud někdo máte AP server nebo jste někdy měl, tak určitě víte, co to je ILO. Je to vzdálený management chip, který je přímo v serveru. Těch vlastností, co ILO umí, je čím dál více a to ILO se zlepšuje i jenom obyčejnými firmware updaty. Obyčejnými v uvozovkách. Nastávají dost velké změny. A já bych tady rád vypíchnul jednu věc. ILO Federace. Federace v podstatě je způsob, jak můžou systémy fungovat pospolu a starat se jeden o druhého. Jak to vypadá? ILO doposavať fungovalo tak, že když jste se k němu připojili, viděli jste nějaký webový rozhraní, dokázali jste ten jeden server nějakým způsobem ovládat. Dneska to ILO už není takovej sobec, že myslí jenom na sebe, ale dokáže se podívat na svý kamarády kolem. To znamená, já tady mám nějaký ILO, ke kterému přistoupím a to ILO se v podstatě v průběhu toho života stará i o svý kolegy. Tím způsobem, že ono si získá informace o jejich zdraví, o jejich firmware verzích, o tom, jestli jsou v pořádku, případně nějaký logy a tak dál. A vy, když se zalogujete do toho jednoho ILA, tak můžete vidět vícero systémů vedle sebe. Docela zajímavá vlastnost, pokud máte nějaký servery, třeba u Vedosu, máte přístup na ILO, budete tam mít 10 serverů, tak se připojíte k jednomu a vidíte všechny. To je fantastický. Nemusíte mít žádný webový management, nic takového. Já bych možná vám to mohl i ukázat, jak to vypadá, jestli budeme mít chvilku. Mně se to hodně líbí, ale pak doufám, že bude i vám. Tak. Zaloguju se do ILA. Co je tady nového? ILO Federace. Když tam vlezu... Vidíte to taky? Nevidíte, nikdo mě neřekl. Počkejte.
Tak se na to podíváme ještě jednou, projektor only, zkusíme to takhle. A lepší, ale to nejlepší bude tohle. Se omlouvám, že se teď k vám otočím na chvíli bokem, ale... A, tak já stejně nic nevidím, ale každopádně tady, jestli mě pomůžete, je to Ilo Federace? Jo. Jo, super. To není úplně jednoduchý. Tak tady je teda screenshot, to je, jsou screenshoty, ale bohužel je tam jenom jeden systém, ale tady v tom multisystém view uvidíte celou skupinu serverů, může jich tam být několik. Potom jsou tam další věci, přesně nevím, co tohle, nedokážu to odsud identifikovat. Multisystém map, tam by měla být nějaká mapa těch serverů. Group media, vy připojíte jeden ISO image třeba skupině serverů, aby ho viděli, dokážete provést masovější deployment, dokážete vypnout, zapnout, restartovat třeba celou skupinu serverů, pokud chcete. Takže na, kdyby vám se vypnul proud třeba u vás serverovně, dokáže se nastartovat všechny systémy jedním tlačítkem. Pak jsou tam group firmware update, jak to funguje. To znamená, ta vlastnost dneska, ty vlastnosti jsou takovýhle, my to budeme vylepšovat, co všechno ta federace bude umět. My jsme dokonce tu federaci dali i do těch gen osmiček, který už jsou na trhu nějakou dobu, 2 roky zhruba. To znamená, není to čistě jenom vlastnost o G9, ale i o gen osmičkách. Pokud ty servery máte, stačí aktualizovat firmware, bude to tam. Jak vypadá group firmware update? Vy můžete dokonce udělat to, že tomu ILu pošlete nový firmware. Ono si ho zaktualizuje a pak řekne těm svým kolegům, tady máte ten můj nový firmware, budeme všichni na tom stejně. A oni, když tady budou další a další servery, tak oni udělají tohle z toho, postarají se o ty další kolegy a provede se masový deployment firmwareu. Tohle to je všechno hardwareová vlastnost ILA dneska. Můžete udělat nějaký konfigurace. Já se podívám ještě, co tady je vůbec. Group configur... ne, to je firmware update. Ještě o... se omlouvám, o 2 dolů. Jo, můžete tam nastavit, poslat tam třeba i licenční klíč na více systémů najednou, nastavit uživatele a tak dál. Já se vrátím zpátky k té své prezentaci. Jo, máte někdo dotaz k tomuhle z tomu? V G9 je virtuální, jako disk, který namapujete serveru, jako takovej, pro nějaký záložní image nebo něco takového. Nebo co máte na mysli? No, dneska už se většina věcí dává na ulici, protože tam ještě nesmíme. Aha. Tady ještě už se skoro můj klíč, takže jsme se hodili i virtuální flashky. Už i gen osmičky měly tuhle tu vlastnost, že zapnete v podstatě server, zmáčknete F10, vyskočí na vás inteligentní provisioning, zase vám to můžu ukázat. Já zkusím tohle z toho opravit. Bych na to i viděl. Vůbec neposlouchá. Když by to mělo duplikovat, tak to neduplikuje. Tak doufajme, že teď všechno nespadne. Já se neslušně otočím a ukážu vám něco, co ty servery mají. Slyšíte mě i vzadu teďkon? Super. Inteligentní provisioning, jak vypadá. Tohle jste ve verzi 2.0 firmwareu, mělo by to vypadat podobně i na těch gen osmičkách, to je stejný. Zmačnete F10, můžete tam naskočit do takového menu jednoduchého. Když chcete nakonfigurovat nový server, můžete to udělat v podstatě tady z toho rozhraní, nepotřebujete k tomu žádný disk. Můžete to zaktualizovat před tou samotnou instalací, takže máte tam všechny ovladače, všechno je přímo v tom serveru, nepotřebujete někde žonglovat s žádnýma CDčkama. Když si vyberete, co chcete nainstalovat, třeba tady ty Windowsy, jakou verzi, heslo, můžete dokonce i, co je přímo v tom serveru zabudovaný teďko nově, tak je Virtual Storage Appliance, HPčková, která už asi ve verzi 11, tam je to snad i napsaný. Ano, vám to deployne
Hyper-V roli a ten disk, který bude pro virtuální mašiny, je virtuální, který, to je zase technologie, o který bych tady mohl hovořit další půl hodinu, to znamená tomu zkrátce, jestli znáte VSAčko třeba z VMwareu, nebo Hyper-Víčko má teďko taky nějakou podobnou roli, tak dokážete deploymout i tady z toho rozhraní velice jednoduše virtuální storage, která je v podstatě v těch jednotlivých serverech. Když budete mít třínodový klastr, tak v podstatě využijete interní disky, které se replikujou a použijete je pro ty virtuály, co tam běžejí. Jo, oni pojedou z té interní storage, ale když tohle server žuchne, tak ty data jsou replikovaný tady, ta virtuální mašina nastartuje na jiném serveru a furt ty data vidí tady, takže není vůbec žádný problém. Tohle je věc, která v té jednoterové verzi pro každý ze tří nódů, maximum tři nódy tady v té verzi, je úplně zdarma s každým ProLiant serverem. To znamená, pokud chcete nasadit, malý třínodový klastr, kde bude na každém z těch nódů maximálně jedno tera kapacity, můžete to udělat přímo z toho, co je v každém ProLiantu od Gen 8. Aniž byste někde něco instalovali, složitě konfigurovali, pak si stáhnete, kouknete se na 5-10 minutový video, jak to všechno nastavit, jako potom dál ty vlastnosti toho VSAčka, ale je to velice jednoduchý. Pokud se bude posílat potom nějaký e-mail, můžu vám k tomu poslat více informací, pokud by vás to zajímalo, můžete se na to podívat. Tak, vrátíme se zpátky k prezentaci, jestli se mi to povede. Asi nepovede. Tak, pojďme ještě jednou pokus. Jsme tam. Tak se omlouvám za technický trable. To znamená, ILO federace přímo zabudovaná v serverech, jsou tam zabudované virtuální storage, pošlu k tomu víc informací. Co dál je jiný u HPčka než u všech ostatních? Unikátní vlastnost, která mě osobně se líbí asi nejvíc, a ta se nazývá Inside Remote Support. To Proactive Care je nějaká péče navíc, která je připlacená. Ale když se bavíme o tom supportu, já vám ukážu něco, co je zdarma, opět v každém ProLiantu, pokud je pod nějakou zárukou, ale může to být úplně ta obyčejná záruka, za kterou neplatíte nic. Máte server, který je v nějakém stavu, můžete si to představit. Máte jeden server nebo tři servery, to je úplně jedno. Když chcete vědět, jak na tom je ten systém, potřebujete tam běžně u všech ostatních výrobců nainstalovat nějaký agenta, který v případě, že se něco stane, vám pošle nějaký alert. Můžete u některých výrobců, už to funguje taky bezagentně. Jo, dokážete využít vlastnosti, které jsou v našem případě v té ILO 4. A to vám dá nějakým způsobem vidět, ale musíte to nějak složitě nastavit, musíte mít nějaký nástroj, který to sbírá. Pokud máte víc serverů, asi nechcete, aby vám každý server kvůli každý drobnosti posílal e-mail. Ale co umí HPčko? HPčko má dva módy automatizovaný technický podpory. To znamená, že když se tady tomu serveru něco děje, dejme tomu, odejde jeden zdroj, jeden ze dvou zdrojů odejde, tak to ILO dá vědět přímo naší technické podpoře. Tohle fungovalo nějakou dobu tak, že jste si tady nainstalovali do vašeho prostředí nebo do virtuálu aplikaci Inside Remote Support. To ILO dalo zprávu tomu Inside Remote Supportu a odešlo to do internetu k naší technické podpoře a oni se o to postarali. Tady vy jste třeba o tom vůbec nevěděli, ale oni vám zavolali a řekli, odešel vám zdroj, posíláme vám nový, než vypadne ten druhý. Nemuseli jste vůbec nic řešit. Dneska to ILO, pokud máte méně serverů, tak asi nechcete instalovat kvůli jednomu serveru tady nějaký další virtuál, který to bude monitorovat. Tak přímo v ILO je možnost, aby ILO dalo vědět, pokud má otevřený správný port, ven, aby dalo vědět té technické podpoře samo o sobě, a vy se jenom zaregistrujete, vyplníte tam telefonní číslo, e-mail, přijde vám zpráva, zamoláme vám a začneme to řešit v podstatě, než vy si toho vůbec všimnete.
tak už vám zavolá technik, který má nějaký log, co se stalo, ví o co jde. Nemusíte vy zvedat sluchátko, složitě se proklikávat nějakou samoobsluhou telefonní a pak odezdávat logy, protože to všechno, o to všechno se postará ILO 4. Je to opravdu hodně jednoduchý. Já jestli se dokážu zpátky vrátit tady k tomu, tak vám to i ukážu. Povede? Pardon. Tak já se vrátím zpátky k tomu ILU. Když se tam zalogujete, tak tady máte jednu záložku, remote support, registrace, vyplníte, na kterou adresu se má posílat ty error zprávy, a nebo v případě, že ty by měl být i... A tady pak vidíte jednotlivý erory, ale v podstatě na ně koukat nemusíte. Jo, to se děje automaticky. To znamená, jediné, co potřebujete udělat, zaregistrovat se. Jo, tady v tom případě je ukázaný, že tam jenom vyplníte adresu tohohle z toho serveru a to je všechno. V případě teďkon už by tam měla být i vlastnost, možná to tady v té verzi není teďkon v tom screenshotu, kdy máte Direct Connect, který funguje tímhle s tím způsobem. To znamená, nemusíte čekat u e-mailu a koukat, co se děje, my se o to postaráme. Jsme zpátky, ne? Proč mi nejde replikovat to? Máte ještě někdo dotaz? Když jsem tady filu. Je to zdarma. Proč je něco takového zdarma? Normálně, jako když někdo řekne, že je něco zdarma, tak to znamená, je to v ceně. Stojí to něco navíc, díky tomu pak celý. Tady u toho to není pravda, protože vy ušetříte váš čas, ale my ušetříme náš čas. Ten technik, tam nemusí je člověk, co bere ty telefony a bere si od vás to jméno, kam zavolat zpátky a takovýhle věci. Sedí tam někdo, pije kafíčko a když přijde zpráva, že u vás se něco stalo, tak vám prostě v klidu zavolá a už má všechno. Takže i ten stres odpadne na obou stranách. Já jsem dělal na technické podpoře, takže vím, jak to občas může být vypjatý, když vám spadnou nějaký systémy, které jsou důležitý. Děje se to automaticky, nestojí to ani korunu. Pak nabízíme něco, jako je zpráva všech systémů pod jedním dohledem, jmenuje se to OneView, ale to by bylo na separátní prezentaci samo o sobě, to znamená, o tom dneska hovořit nebudu. Za pár minut vám začíná obě, takže já nechci přetahovat. A pojďme se podívat na to. Na to poslední. A to nejdůležitější pravděpodobně pro vás, pokud vy jste zodpovědní za ty nákupy a nebo pro vaše nadřízený nebo finanční ředitele. To jsou menší náklady na ty nové systémy. Ať už je to o tom, že v podstatě já, co jsem zaznamenal, tak u Gen 8 servery byly v podstatě takový limuzíny. Všechno to byly docela dobrý servery, měly to ILO 4, fungovalo to moc dobře, šlo to prostě krásně nakonfigurovat a tak dál. Ale někdo mohl mít trable s tím, že pořizovací náklady nejsou úplně nejnižší. Samozřejmě, když jste se koukli na výrobce, který tam vůbec nemá žádný management, který máme my, tak to bylo levnější. To můžeme mluvit na rovinu. Ale ty Gen 9 systémy přinášejí lepší konfigurovatelnost, to znamená třeba RAIDový řadič byl na základní desce u všech 300 serverů. Dneska jde odpárat i ten a tak dál. To znamená, ty systémy jdou nějakým způsobem ořezat do levnějších konfigurací. A co navíc, že v prosinci výjdou ještě řady, které tady vůbec nebyly. Do dneška byly nějaký stovkový řady DL 120, 160, 180, tak budou desítkový řady DL 60, 80, které budou mít ty pořizovací náklady opravdu hodně nízko. To znamená, i v tomhle s tom vycházíme zákazníkům vstříc, že prostě nepotřebujou vlajkový lodě na každý typ aplikace, která není důležitá. Samozřejmě vylepšená úroveň spotřeby a výkonu, to přichází s každou generací. Co je tam novýho, tak je podpora až 45 stupňů v datovém centru. Nevím, kolik lidí by chtělo pracovat potom v takových podmínkách, jako že by šlo do serverovny něco opravit, bylo tam 45 stupňů, ale myslím si, že to je docela zajímavá vlastnost, ať už pro datový centra typu Vedos, který občas testuje prostě extrémní podmínky, aby ty systémy běžely co nejstabilněji právě pro vás,
tak tady ty nový systémy jsou na to připraveny. Jsou připraveny na extrémní podmínky. I když prostě spadne klimatizace, tak to nějakou dobu vydrží. Některý systém až do 45 stupňů. Záleží samozřejmě na konfiguraci. Pokud budete mít serveru ty nejnašlapanější procesory a nejvíc paměti, tak ty systémy nevydrží 45 stupňů, ale pokud se budete držet v nějakých normálních mezích s těma konfiguracema, tak jsou tam certifikace, které tohle jakoby zajišťují. Vysoký poměr konsolidace, tak to je asi zřejmé. Tohle jsou čtyři klíčové body celé generace 9. Samozřejmě těch vylepšení novinek je tam víc. Mohl bych mluvit tady o zprávě další hodinu, ukázat vám všechno živě. Pokud vás cokoliv zajímá nebo máte jakýkoliv nejasnosti, já nevím, jestli můžu poslat i kontakt potom na všechny, jestli se bude posílat nějaký e-mail, pošlu vám svůj kontakt, jsem tady pro vás, kdybyste cokoliv potřebovali. Fungují jako pre-sales serverovej, to znamená, že nejsem obchodník, nesnažím se prodat za každou cenu, ale spíš ten přístup volím, abyste znali naše technologie, trošku tomu fandili, tak jako tomu fandím já, a uvidíme, co bude za ty 3 roky, až přijde Memory Store. Já si myslím, že to bude o rok později. Uvidíme, až se sejdeme za 4 roky. Máte někdo nějaký dotaz nebo připomínku? Těšíte se na Memory Store? Pak tady bude jednodatový centrum v celé České republice, tady hluboký, a strčíme tam úplně všechno. Dobře, děkuji moc za pozornost a nechte si chutnat při obědě. Díky.